Rok se s rokem sešel a nejkrásnější svátek v roce už klepe na dveře. Vítá všechny na vánoční besídce naší školy a doufáme, že svým vystoupením vám zpříjemníme 4. adventní neděli. Jmenuji se Tomáš Vlček a se svým kamarádem Davidem Sedlákem vás budeme provádět dnešním programem. Na pódiu za mnou jsou již připraveny děti z Krápníčku, paní učitelky Hlouškové. A já bych teď rád pozval cymbalovou muziku Majerán, aby vám společně zahráli a zaspívali.